Milí přátelé, vítám vás u dalšího pokračování našich debat, které už tentokrát naštěstí nebudou pouze po Skypeu, ale budou osobně, protože máme zde našeho dobrého přítele, pana Alexandra Tomského, politologa, nakladatele a studnici moudrosti a znalostí o Velké Británii. Účastní se tohoto dalšího rozhovoru občanského institutu. Občanský institut, jak jistě většina z vás ví, je nestátní neziskovou Kulturně vzdělávací organizací skořeny kořeny ještě v antikomunistickém disentu v podobě tzv. podzemní univerzity. A za laskavou podporu tohoto projektu děkujeme nadaci Hanse Seidla, což je nadace politického vzdělávání bavorské CSU. A s panem Tomským, kterého jsem označil za studnici moudrosti o Velké Británii, se budeme bavit o Velké Británii. Potažmo o Velké Británii a Evropě, o vztahu mezi Velkou Británií a Evropou. Ta je samozřejmě do značné míry teďka. Se bavíme o Brexitu, ale ta debata je mnohem, mnohem delší. Vy jste žil v Anglii od konce 60. let, od roku, od roku 67. Můžete připomenout vlastně tu debatu ještě třeba počátkem 70. let, předtím, než Velká Británie vstoupila do Evropské unie a než bylo to první referendum o vstupu do Evropské unie? Jaké argumenty se tehdy ozývaly? Kde, jak byla rozložená politická scéna? Bylo to jiné nebo to bylo podobné, jako tomu bylo Ne, tehdy? nebylo to přes, úplně opačné, bylo to všechno jinak. Eh, tehdy, tehdy největšími odpůrci eh, Evropského hospodářského združení, Common Market v té době, byli socialisté, byl Labour, protože liberalistická strana byla socialistická a tento projekt jí připadal tenkrát jako kapitalistický. No. Takže paradoxně, para, paradoxně to nepochopili. Angličané nikdy nepochopili. Když se potom budeme bavit o tom, jak to pokračuje, ale vždycky v tom by naprosto nepochopení. Takže oni to nepochopili, že ten projekt není kapitalistický, že je regulační a a integrační. A konzervatisci e, ztratili, ztratili, naději, že bez toho společného trhu e, mohou ekonomicky obstát. Jo. Oni propadli skepsy obrovský a požádali vlastně o to, vo to třikrát. Dvakrát je odmítl generál de a na, po třetí už generál de nebyl, takže, takže se tam dostali. To jejich společenství EFTA také ztrácelo sílu a, a možnost se prosadit proti Evropské unii, pač bylo složeno z malých států, jako je Finsko, Švédsko, Norsko, Švýcarsko, Island a podobně. Přestože bylo ekonomicky, což mě překvapilo, když jsem se na, ško na škole ekonomie v Anglii učil, překvapilo, že bylo úspěšnější ta EFTA na větší výkonnost na počet obyvatel než, než průměr Evropské unie tenkrát. Což bylo zajímavé, no není to divu, byli to ty pracovníci Skandinávci a Švýcaři a Norové a podobně. Takže, to, takže tenkrát to, ty síly byly rozloženy tak, že konzervativci chtěli do Evropy. Ne nadšeně, ale ten, ta, ta idea toho, ta myšlenka toho jednotného trhu ta byla jistě správná. Oni v tom viděli jakýsi, jakého globalizace vlastně a věděli, že ten... Čili ekonomický pragmatismus. Jediné ekonomický, to se taky jmenovalo hospodářské společenství. To byl common market, společný trh. Tenkrát se o nějaké integraci vůbec nemluvilo. V životě jsem o tom neslyšel. Že jo. Ale v těch 60. letech, spíš ke konci a na začátku 70. už mh, začal ten boj o tom a um, francouzští socialisté, jestli se nepletu, tak to byl Jacques Delors, začali přesvědčovat laboristickou stranu a, a odbory především, odbory byly zůřivě proti, yeah. zůřivě proti. A s tím je to zajímavé, to, že byly odbory proti, ukazuje, že ty dělníci byli proti a zůstali proti. Odbory ne, vedení, ale dělníci zůstali proti. To se nezměnilo. Stran, strana, se změnila, ale dělníci zůstali. A dělníci zůstali, což je zajímavé. Takže, takže a v tom referendu došlo k něčemu, co opravdu ukazuje, jak, jak někteří politici chtějí manipulovat s národem. Ty peníze vynah, vynaložené na, na, vstup do Evropské unie, na, na, v referendu, asi sedmkrát převyšovaly ty peníze těch chudších laboristů, socialistů, kteří byli proti, protože velký biznis byl pro. Mm. Mm. Jo? Jak se k tomu tehdy, jak se na to tvářili takové ty kulturně společenské elity? Takové to, co se v České republice nebo obecně ve středně a východní Evropě Vždycky byl jednoznačně pro do EU, že to chápal, jako, že my se vracíme do Evropy, že jdeme ano. k těm jako vyspělejším lepším. A ta Anglie je úplně v jiné situaci. No, jo? pochopitelně takže, to souvisí s našimi dějinami, že jsme byli odříznuti tím sovětským impériem od, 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 od západu. A Česká republika se nějak jako Slovensko, Maďarsko, Slovensko patří do zá, je západ. Jo? Může se nám dneska ten západ nelíbit, protože se hroutí a vymýšlí novou ideologii, univerzální světovou. Která je neevropská, tak to je jiná věc. Ale tam to bylo jinak. Ale víte, ten, ten, ten paradox těch elit humanitních je, že je ekonomika moc nezajímá vůbec. A ten, ty argumenty byly čistě ekonomický, Ten, tenkrát šlo o společný trh, o jednotný evropský trh. E, nebylo to nijak chápáno jako nějaký vstup do Evropy, vůbec, kde by je to napadlo. Prostě, prostě budeme obchodovat bez cel tady a hotovo. Jinak obchodujeme s celým světem. Jo. To prostě nebylo vůbec a, a tam nebyl otázka nějaký, Evropy. Nějaké, jako nějaký vizionáři, kteří už viděli, kam by se to ne, mohlo, ne, kam by to nebyli, mohlo nebyli, protože angličani vizionáři nejsou. Je to pragmatický národ, že ten největší princip, který opakují ve škole dětem od rána do večera, a celý život je pokus omyl. A, a, tady, tady prostě oni mysleli, že prostě Anglie začíná stagnovat. Oni se zmínili strašně. Anglie stagnovala rozpadem impéria. Měla, měla přístavy na druhé straně, k Atlantiku, že jo, Bristol, Glasgow, um, ale i Southampton na jihu, jo. Prostě byla úplně otočena k Evropě zády, což mělo dlouhý, 200 dvousetletý vývoj. a, a a její, její obchod s zámořím klesal, protože ztrácela merkantilistickou výhodu. Zdřív musela Austrálie, Kanada, povinně kupovat určité anglické zboží, dávat mu přednost, před japonským, řekněme. Jo? Byly tam tarify. Takže tu výhodu prostě Anglie ztrácela. Měla zastaralý průmysl, zroucený impéria. Já pamatuju koncem 60. a 70. let, to, strašně zatížilo Anglii. Představte si tisíce důstojníků prostě z Egypta, z Indie, z Pakistánu. Bangladeš neexistovala, že to bylo všecko britský. Takže to byly opravdu, to, to byla tragická léta. A do toho přišla ta stagnace a, a ta síla těch odborů, které začaly vládnout, tak úplně zničili anglickou ekonomiku. Takže máme v 70. letech tuhle situace pak ta země stagnuje a stagnuje, a v 80. letech, počátkem 80. let, přichází Margaret Thatcherová, ano. která prosula jako euroskeptik, ale jak to bylo ze začátku? Byla ne, ona byla naprosto pro Evropskou jo. unii, žádná euroskepce neexistovala. To, co nás zavádí, je to slovo Evropa. To je, to je slovo, které je zneužito, protože se tím myslí unii. Jo? Tenkrát o žádný vstup do Evropy nešlo vůbec. Kde by, kde by to koho napadlo? A už se pamětník. Že? To prostě bylo evropský trh, který se prosadil a byl. Oni viděli, jak vzrosla životní úroveň Francie, dokonce ty úbohé Itálie, že to šlo všechno nahoru. A, a těch malých států EFTY prostě oni už taky potom pošilhávali. Měli pocit, že tam se bude společně na tom pracovat. A, a, a ten, ten projekt proti Evropské unii anglický, a to byl anglický projekt z roku 1960, nepletuli se, tak ten prostě začal upadat. Oni ztráceli, ztráceli víru. Angličané hned po válce chtěli, aby Evropa zavedla svobodný trh. Ten projekt EFT, ten vlastně vznikl v době v době smluv v 1958. A mimochodem často se zmiňuje, že Winston Churchill prosazoval sjednocenou Evropu ale on to protestoval, hmm. pokud se nepletu, bez Velké Británie. To je velké, nedorozum, velké <laughs> nedorozumění. Velké nedorozumění. Ještě lidi tady, kteří o tom často mluví, neznají tu mentalitu britskou. Churchill, Churchill by bylo jasné, že v té studené válce, první, že razil ten výraz železná opona, on si byl vědom, že tady je u nějakých 6-7 států demokratických, tady krčej, že jo, pod dešníkem Ameriky, a že musí spolupracovat víc, musí v zahraniční politice být zajedno prostě, musí prosazovat, prosazovat zbrojení a tak dál. V životě by ho nenapadlo, že by, on sice to řekl, že on řekl Spojené státy evropské, ale že by si to myslel, že by opravdu tady, to by musel být hrozně špatný historik, jo. A všem byl tak, na půl Amerikán, ale moment, člověk neví. on přece měl tyhle tendence i po světové válce, takové to blouznění o podunajské federaci, jo? jak by to asi dopadlo, kdyby jsme byli my, Maďaři a, tak podobně. Vím. Že taková ta představa, že si s toho to můžu trošku hrát a poskládat no já, to dohromad... já, já vím, Ale nesmíme politiky brát tak úplně vážně. Musíme sledovat, co k tomu říkají komentátoři, že jo? kteří nejsou závislí na té politice. V té politice je vždycky velký je prvek diplomacie. Že Angličané byli nešťastní z toho zroucení Rakouska a Uherska. Oni věděli, že to je špatně. A československý přišel úplně absurdně. Já jsem četl články o tom, jaký to je úžasný salám až někam za Mukačevem, že jo, to vede a, a, a skládá se z více náro národních menšin než staré Rakousko dokonce. A angličani prostě tohleto, oni no, jsou pragmatici, prostě tohleto viděli, jo, když to ten, ten idealista americký, že jo, Wilson, to neviděl samozřejmě. On chtěl, aby každý národ měl vlastní stát a pak najednou se objevilo 100 národů, brňávají, který ho otravovali. Ve Klepali mu na dveře. Klepali On to napsal v jsem četl. Jak to toho jak z toho neuvědomil vůbec, jak ty američani pořád neznají ty reálie evropské. A to se neustále opakuje, že jo se furt opakuje. No, a když se vrátíme k té Tečerový, tak, no, tak jako, tečera, kde to, ten zlom, kde ona se stala takovým symbolem ten, vlastně... Šlo, kritiky... to po, šlo to, postupně, ten zlom je známý. Tyhle ty zlomy jsou vždycky známý, protože vždycky způsobují senzaci nějakou. On to není zrovna ten pravý zlom, že jo, to se k tomu schyluje, ale mediálně tak působí. A to byl její projev v Brugách 1988, kdy podepsala jednotný akt společného trhu a uvědomila si, že to byla chyba. Jo? To píše pamětek. Uvědomila si, že to byla chyba, že ten, je, je, že ten trh nemá být jednotný. Nemá být jednotný a řekla to velmi ostře, ale bohužel něco později. Své, myslím, že to je z té knihy umění vládnout. Já bych to mohl citovat, protože to je skutečně stojí za to. E Sečerová neměla o racionalistických teoriích žádné falešné iluze. Považovala pokusy udělit nějaké centrální plánovací komisi moc řídit nadnárodní hospodářskou politiku za nebezpečný útok v pozovkách na rozmanitost a konkurenci mezi státy. Protože by zlikvidovala jedinou podmínku úspěšného svobodného podnikání. Dokonce přirovnala tenkrát. Ehm, tu snahu, která se projevila poprvé naplno v tom jednotném trhu, kde měly být všechny ty pravidla stejný, obchodní, přinám to k Sovětskému svazu. Jo. Že Sovětský... ne, ne v tom smyslu, jak si někdo primitivně by řekl, že to bylo mělo být totalitní, to ne, ale že prostě centrální plánování je typický pro Comecon, RVAP a pro Sovětský svaz a, a konkurence národních států a řád národních států je to to, to pravé. Že jo. Důvod, proč angličané nikdy nepodlehli, ta elita nikdy nepodlehla ve velké míře, byli tam samozřejmě federalisti taky, velmi slavní. Jeden, jeden citát jednoho je dokonce v štratuském parlamentě, že národní stát je zlo. To je tam přístupu do galerie, jo, hostu. Ale, ale v podstatě pro ty angličani, tak jako holanděni, Prostě řád národních států založili protestanti na světě. Jo? To je marný. Jo? A, a ten se prosadil celosvětově a byl považován za ohromný. Lidé tleskali Gandhimu, že jo? Angličané ho obdivovali, že jo? Nezávislost Indie považovali za úžasnou věc. Stejně tak jako Palestinu britskou, že jo? Izrael. To prostě byli. Ben Gurion byl hrdina 50. let. Tam to zapomínáme. Británie. No, antisemický Británie, ano. Protože to, byl, to, to byly prostě vůci Národních států. No a ona ří, a teď tady je ten citát, který je velmi zajímavý, Bylo nám sděleno už to, že používá pasivu jo. Jo, v Bruselu. Bylo nám sděleno, že cílem hospodářské politiky EU jsou rovné podmínky. Nic horšího jsem v životě neslyšel. Takové slovní spojení totiž má uklidňující zvuk. Ale ve skutečnosti vyjadřuje zásadní, nejhlubší omyl. Svoboda obchodu umožňuje firmám v různých státech soutěžit, ale rovné podmínky by zarazily konkurenci odlišných regulačních systémů. A výnosy z obchodu by snížily. Pokud by se nastavila stejná pravidla nad rámec společných nezbytných technických standardů a podobných nezbytných norem, to uznává hmm. samozřejmě, jo. A ta platila i pro zákony na ochranu práce, už se o to začalo mluvit, sociálního sociální zabezpečení. Hmm. A dokonce společně stejné, stejné výše daní měla by ničivý hospodářský dopad. Jen konkurence mezi státy, včetně daňové konkurence, totiž poskytuje příznivé podmínky pro podnikání a je mocným motorem hospodářského roz, rozmachu, jak pozoruje v celém, pozorujeme v celém hospodářském vývoji. Západní Evropy, kterou pořili malé konkurenční státy, jako Benátská republika nebo Janovská republika. Janovská a podobně. Takže, takže tady je ten anglický, anglická představa se projevila u těch konzervativců, i když ne u všech, ale to není podstatný. Na rozdíl od evropských elit, konzervativní anglická elita má za sebou Británii, která obchoduje volně s celým světem, která vytvořila obrovskou zónu volného obchodu v britském impériu, Samo každý volně stěhovat z Jižní Afriky do Indie a obchodat jak chtěl. Eh, nikomu eh, koloniálním eh, koloniálním armistativě se nebránilo, aby měli ne nejrůznější daně, většinou neměli žádné daně. Takže takže tady je ten, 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 že jo, ten jak se to posmívá Napoleon, ten hokinářský princip, prostě, že celý svět má globálně obchodovat. Eh, Angličané objevili, a to je to, to, zvláštní právě, že Angličané objevili svobodný trh. První v Evropě. Angličané se vyvíjeli s čím dál k větší osobní svobodě, svobodě parlamentu, tedy, že jo, parlamentní, vlastně k parlamentu, který omezil, dokonce porazil královskou moc a popravil krále e, v občanské válce a který, který prostě vládl v takovém zvláštní součinnosti s tím svým národem. Velmi dobře to charakterizoval jeden katolický e, politolog, filozof Rio Preissner. Já tady mám e, jeho citát. Jo. On mluví o takzvané revoluci roku 1668-9, která uzákonila ta čtyři základní práva a vlastně utvrdila už i ten habeas corpus. A, a, a říká, říká toto, říká angloamerická revoluce, pač ta revoluce o 100 let později v Americe, vychází z této anglické revoluce o 100 let dřív. Říká, Anglo, a to je velmi zajímavý, on, on to je do, dokonalé, do, dokonalá eh, eh, definice. Angloamerická revoluce je plot duchovní aristokracie, která vytýčila prostor svobody, jež vymezuje s ohledem na nedokonalost člověka. A tato elita neváhá ji vztahovat i na sebe. Zase ten princip pokusomil. Evropská jakobinská elita, to je ta francouzská a, její dědicové, se stotožně s obecnou vůli, máme tu všude lid, již ovšem sama definuje. Anči nedefinují. Hovoří také o svobodě, ale v rozporném sepětí z dokonalosti utopického programu, kterou váží na historickou zákonitost. To je víra evropské elity. Bez že napravo nebo nalevo. To je absolutně něco, co prostě anglosaský svět, včetně Austrálie, Nové Zélandu, Kanady, USA prostě nezná. Jo? Takže to je to, o čem často mluvíte, rozpor mezi tím, že Britové nemají rádi velké myšlenky, velké ideje, velké vize a že to jsou pragmatici, no proto, kteří prostě no jistě, pofungují no protože, metodou Protože pokus, politická vize znamená, že plánuju budoucnost. Budoucnost, kterou bytostně nemůžu znát, že jo plánuju budoucnost. Jakoby to, co dneska mně připadá, že jednou bude, opravdu bude. V Anglii si z toho dělají neustále regrat, legraci, celý svůj život. Já pamatuju třeba komentátory, kteří říkají, prosím já jsem veliký nadšenec Asimova, říká v jeden 90. letech. No jo, ale internet ani mobil, telefon tam nemá v těch To To Prostě nevíme, to prostě nemůžeme plánovat. A a dneska se plánuje bezemisní budoucnost třeba. Už teď je vidět, že to je naprostý nesmysl. A k tomu se přidali Britové, Boris Johnson, za no, A to je ale veliký problém politiky dnes. Zajímá na politiky, která už dnes, ani ta konzervativní politika, nemůže být úplně prázdná. Musí těm lidem prostě předstírat nebo předesílat nebo předkládat nějaký, nějaký ideál. Už i v té Anglii, že jo? Ten, ten vůdce ty strany, Musí trumpnout ty své oponenty i ty své e, vlastní, kteří zápasí o jeho místo, že jo, to je samá rivalita. Musí musí prostě jako vůdce něco načetnout, že jo? Je to velký Takže problém. Takže přes ten Brexit se vlastně britská společnost europeizovala. Europeizovala se ne? velice. Myslím si, že dnes už ten pragmatismus třeba Izraeliho konzervativce, že jo, anebo i Gladstona že prostě už dnes není možný, že on musí něco těm lidem nabídnout víc, než jenom chléb a hry. To je ten problém dnešní ekonomie. Takže on je zadanější než Unie jo? A, a má strašný problém s tím, ty angličané jsou pragmatici a ty, ty, a ty, ty specialisti na, tyhle, tu, na, tu, na, tu, elektrickou síť rozvodnou, Rozumíte? Na to, co by bylo, kdyby 80% domácnosti mělo mít ele elektrický sporák. Že jo? Co by bylo, kdyby před každým barákem se mohlo nabíjet elektrický auto. No to je prostě šílenství. Oni už dnes nemají angličané dost elektřiny. Platí to o Němcích, platí to s výjimkou francouzů a nás o všech skoro. Jo? Že to prostě je naprostá utopie. A teď do toho přišla strašlivá věc, je, že... Jak se, že se investovali triliony do, do, zelené energetiky, protože všichni vědí, že se chystá zákaz nafty, dízlu, že, že, se bude zdaňovat víc ty že budou se zdaňovat víc emise, že prostě všechny ty vlády, Evropská unie a Amerika prostě na to tlačí, no tak biznis se přizpůsobuje a investuje. No a výsledek? Litium stouplo 170% během roku některé prvky stouply o 300%. Už teď je jasný, že nic nebude takového. Takže to je, a to je pro toho Johnsona právě v pragmatické Anglii, kde ty komentátoři takhle myslí jako já, je hrozný problém. Oni do něj teďka perou, jo, pr ten pravicový tisk. Ale on potřebuje něco víc, než jenom chléba hry. Když se vrátíme ještě k té no. Konec 80. let ona naráží už ale tehdy i ve vlastní straně, že s tím evropským. Jako no samozřejmě, v těch Brugách, kdy prostě vyjádřila svoje zásadní pochyby o integraci, způsobila rozkol v kabinetě, ve vládě a nevím, kolik se postavilo na jejich stranu, ale ty hlavní byly proti ní, to znamená minister průmyslu, minister financí a minister vnitra a minister zahraničí, že ty hlavní a ty schodili, takže ona padla, ona byla první z premiér, Pr první premiérkou. Z řady premiérů, kteří řady padly. ano, pak ještě no, je padly tři, že jo, pak je no. ještě padl, e pak je její nástupce padl. No, John Major na tom padl. Major, pak padl Cameron, Cameron a, Camerona, pak Mayová, Takže padly celkem čtyři, ona byla první. Ale zároveň ten e, nástup Maastrichtu už koncem 80. a 90. let přináší i tu novou vlnu euroskepticismu vzniká UKIP, že jo, tehdy. Ano, ta, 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 ta ona, už existovala v jiné podobě předtím pár let, ale tu převzal ten Nigel Farage, který se stal takovým tribunem lidu a v roce 1993 víceméně převzal a pak se stává později, na, přesně data neznám, se stává jejím šéfem, a do, mám ohromný retorický talent, dovede precizně formulovat jednoduše tak, jak to cítí právě většina těch, těch, těch prostých angličanů. Včetně samozřejmě těch, těch, té části konzervativní elity, kterou vyborcovala Margareta Sečerová. Že? Ta tořila nějaký 20, 20% Ta zničila život Johnu Majorovi v podstatě. Že? On nemohl vůbec. Ta strana byla naprosto rozbitá že? během a on padl vlastně na tu spekulaci s tou evropskou měnou, která měla přípravná fáze na euro. A ta britská libra z toho vypadla, že to byl jeho konec. Takže bez té elity konzervativní, která byla velmi silná, že pro mě, který jsem četl převážně konzervativní a pravicový tisk, prostě ta argumentace těch, těch opravdu vynikajících anglických myslitelů, historiků, politologů, ale i spisovatelů některých proti Unii byla opravdu velmi, to byla velmi silná teď už, teď už ale nešlo jenom o ten biznis, teď už nešlo jenom o vnitřní trh, že jo? 90. let Jak, náme... jak, mne, jak mne přišel Maastricht, ne. tak bylo jasný, že, ta, že, že jde o integraci, které oni nevěřili, pořád doufali, že Zabrzdí tu integraci, že přesvědčí tu Evropu, aby neblbla, aby, aby si nezvyšila ne, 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 ne náklady na, na, na hospodářské náklady. To všechno, že eh, nedávno, nedávno dokonce se o, o, omluvili, což eh, je velmi nezvyklé, omluvili se londýnské Timesy, že skutečně 20 nebo ještě let, let věřili na to, že Anglie má nějaký, Británie, má nějaký vliv v Evropské unii. A omluvili se 14 asi před rokem, že se naprosto zmínili. Američané věří na zdravý rozum běžného lidu. To, co říká ten Prajsner, je velmi zásadní. Že oni prostě, když vidí, že se jim to bouří, ten lid, ustoupí. že se taky dělají to samé, co v Evropě, že se staží ten lid nějak oblafnout. Triky se dělají volební, přehání se, že jo? dělá se všechno možné, ale ale když přijde klamání chleba a je opravdu zlé, tak se část té elity, speciálně té konzervativní, přikloní k tomu názoru, i když s ním nesouhlasí, což je neuvěřitelná masnost. Proto mluví ten Preissner o, o pokoře elity. Která jakobinská pokora neexistuje, že tady v Evropě to je nemyslitelný. Tady se vždycky bude obcházet ten lid. Lid je blbej prostě. Jo? ta přímá vazba mezi voličem a Evropskou komisí třeba, takže no. představá, že by nějak no komise proto komise zareagovala na... No ne, komise byla postavená no. přímo proto, aby se, aby se jednou pro mohlo vyhý, vyhýbat uh, všeobecnému názoru. To je samozřejmý, že jo? Takže tady už dnes jde zase v Anglii o suverenitu, čili o to, co je nejhloub, nejhlouběji v té uh, britské duši, Ostrovanství toho, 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 toho státu, který si vždycky dobře poradil, v podstatě byl velmi úspěšný proti Evropanům. Měl tu vědeckou a industriální průmyslovou revoluci, měl obrovské impérium, které bylo vlastně nejlaskavější z těch všech zlých impérií. A, a, a nepodlehl tomu komplexu zcela částečně ano, že, ale ne úplně, nepodle úplně tomu komplexu z toho zla národního státu, protože proti tomu Hitlerovi se postavil a vytrval. Že? Když to Evropaní zkrachli a z toho komplexu také částečně vzniká ten pokus ten národní stát potlačit. No, Evropská unie vidí národní stát jako v principu nepřítele. Ano, takže... ano, protože špatně pochopili prostě úplně dějiny. Že jo? Když to, já jsem se to všechno dověděl těch angličanů, že ty války strašlivé, jak už 30 letá válka, které byly totalitní v podstatě ty války, totalní, no, totální, spíš bychom měli říct, že ty války byly imperiální, nebyly nacionalistický. Nacionalismus nakonec porazil Hitlera. A především ruský nacionalismus. Stalin, Stalin, když uteklo dobo, tak se obrátil k národu v se a zašveholil dragie bráti a sestry. Jo? Najednou to byli všechno sestří a bratři a okamžitě povolil pravoslavnou církev. Jo? Prostě ten, ten, bylo to vlastenectví, který prazil Tak když se člověk pročítá materiály na českého odboje, tak tam taky je, je protknut samozřejmě nacionalismem. Samozřejmě tam nešlo je o demokracii, tam šlo o národ. Ano, tak, národ, ale tak, a o stát. Rozdíl mezi patriotismem a nacionalismem je, že nacionalismus je vlastenectví, které chce národní stát. Patriotismus je jenom takový vztah k vlastní krajině, domovů a kultuře. Nemusí, nemusí být prostát. Jak mne je to nacionalismus? Dostalo to špatný znamínko, že jo? Čapek říkal, Macarik jsou nacionalisté, to bylo samozřejmé po první světové válce. A měli bychom to asi obnovit, to slovo nacionalismus. To špatné slovo je šovinismus, že jo? To špatné slovo je je vypjatý nacionalismus. Nacionalismus, který nenávidí ostatní, ostatní. Jak se cítí se Britové být zároveň Evropané? No samozřejmě, když v té Evropě jsou, e, účastní se všech válek evropských, jak tady Cameron zdůrazně Evropské unii v tom projevu z roku 15 před Brexitem, před e, Brexitem. Deset tisíce Angličanů je pochovaných po celém území Evropy, že samozřejmě, bojovali u Waterloo, bojovali bo, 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 stále. Patří, to nemá. S, p, s Evropou nic společného. Jak už jsem zdůraznil, ten, ten spor se týkal hospodářského jednotného trhu. Jo? To bylo EHS tenkrát. Hmm, ale, ale tak to od těch 90. let po to už je trošku jiná No, že? Ta Ale, prostě, ale ta buchy. integrace byla nepřijatelná pro řekněme 60% Britů. A, a co vlastně vedlo k tomu, že ta myšlenka Brexitu pak najednou získala takovou popularitu až zvítězila? No tak na to má velkou úslahu už jen zmíněný paráč, a ta, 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 který opravdu dokázal oslovit ty lidi. A, a, hla, a zároveň to, co, dnes, co jsme pak sledovali v Americe, v případě Trumpa, že se vlastně staví jako lidový, lidový tribun proti elitě, jo? kde říká, že všechny naše strany jsou sociálně demokratické. Jo? Absolutně všechny, všechny tři. Já jediný tady stojím jako reprezentant lidů. Že? a šlo to velmi půjce nahoru, začíná vyhrávat v těch volbách lokálních, čili místních. A potom samozřejmě v těch evropských, což mu zase od, mnoho lidí odešlo ze strany, že prostě proč tam leze, když je proti, jo. A proto jako a jdou, že to byly velké to jsou velké finance, že a on tam skutečně vlezl proto, aby tam aby tam řval na ty na ty <laughs> eurounionisty. Ale ale tam tam si lidi domohli dovolit, protože volit takového člověka, který má jedno téma, že jo, který nereprezentuje eh, politiku ekonomickou, daňovou a tak dál, že jo, zahraniční, jenom jedno téma, to je problém. To byl pro něj problém. A v systému dvou stran nemohl se nikdy dostat do parlamentu. Jemu tam dva lidi přeběhli, takže měl dva jednu chvíli, ale nemohl. Že jo. Ale za to eh, v hlasování eh, tom rovnoměr, jak se to říká správně, v tom poměrném hlasování, poměrném hlasování začíná v roce 2000, 2010, najednou získal nějakých téměř 200, 200, radních po celé Británii a v těch volbách do Evropského parlamentu už byl tři, tři, nejdřív byl druhý, ale pak už v druhých volbách byl v druhých i třetích volbách byl na prvním místě. Čili tam už lidé mohli to dovolit a tam ho masivně volili. A proto dostal premiér, že Cameron, který vyhrál bídně. Mm -hmm. Takže měl koaliční vládu, čemu se říká hung parliament anglicky, že ten to je hrozný pro Angličany, že parlament není schopen mít většinovou vládu ve většinovém systému. Takže ten, to, ten šel do voleb a ten viděl, co se děje. že jo. V těch volbách 2010 získali, myslím, zhruba asi 3,5 3 což je hodně. V systému, kde ti lidé vědí, že to nikam nevede, tak jako kdybyste volil trikoloru, která má 2 jo. tak víte, ne, že to je zahazený hlas. <laughs> tak to v Anglii platí i o stranách, které by mohly mít 10-15 Nebude to zahazovat hlas. A, a, přesto v těch dalších volbách Přestože Cameron slíbil referendum. Nezapomeňte, že slíbovali všichni politici. Ta strana referendum vznikla už dávno, někdy v 81. roce. Ale, a všichni to slíbovali a nikdo se neodvážil ho vyhlásit. Až ten Cameron, protože věděl, že jinak prohraje mm, volby. Šlape na paty. No, no. A taky měl pravdu, přestože to slíbil, získal fará 3,8 milionů lidí v těch volbách 2015. Takže, takže a, a přesto Cameron zvítězil. Jo. To znamená, že ty dělníci část odešli od laboristických strany a částečně volili pro UKIP, ale částečně i pro toho Camerona, když slíbil to referendum. Tam se to nějak rozdělo. a dokonce měl asi 20 nebo kolik, já už nevím přesně, 10, 12, 15 poslanců měl návrh, ale měl těsnou většinu. No, ale slíbil, tentokrát splnit musel. A on to taky slíbil, jasně, protože všichni mu všichni vytýkali, žádný podvod, in and out, nic jiného. A to skutečně, skutečně slíbil a musel splnit. Ale on, on byl přesvědčený, že že to vyhrajou. No. Mimochodem, Faráš tu Brexit Party rozpustil, nebo ta pořád existuje? No, ta Brexit vznikla jenom na chvilku, když si to vypadalo, že ten parlament tady, dneska to, je přes, dneska to je právě přesně pět let, od roku 2016 a tři roky se kromtila ta elita a nemohla nabít tuhle tu pokoru, o kterým mluví Praze, se má sklonit před tím lidem. Jo? Nemohla prostě, jo. Takže se v tom parlamentě děli strašlivé věci, že jo, padla konec i ta mejová, eh, protože těch 115 poslanců pro Brexit, 600 48, 115 jenom. Ty do nich ovšem bušili. 1,7 milionů lidí volilo pro Brexit. Jste zrádci. Tohle přece nejde. Máme, má, máte jediný původ, jedinou povinnost prostě p, e, slíbit to co, to, co referendum udělalo. A oni se kroutili já nevěděli. A, tam frakce všelijaký. Jo hlavně laboristé, ale pro, konzervativci taky. A, ale nikdy nenašli odvahu v tom parlamentě za ty tři léta, aby skutečně odsouhlasili, že tedy to neplatí, ten Brexit. Jo. Tu odvahu nikdy nešli. Čili pořád se projevila síla ty obrovské tradice, že ten lid má v takových vypjatých situacích poslední slovo. Boris Johnson není zrovna známý jako člověk nějakých pevných názorů a hmm. hodnot, ale v případě Evropské unie je tak poměrně konzistentní. Byl velmi konzistentní, protože napsal knížku proti Evropské unii, kterou jsem četl. Nevím, jak se jmenuje, kde dává příklad ří, Římského impéria. Že jo. A, a, a v podstatě ty články z Bruselu, kde byl korespondent, neměl asi pět let tak, tak jsou velmi kritické. On si spíš jako legraci, že on byl, byl zábavný, on se taky snažil bavit. Je, to typický auto spectatorů, kde ty všichni autoři se snaží bavit. Telegraf je seriózní, vážný. Spectator, který jim patří taky, je jakoby typnej. Že jo. Takže on se snažil být typnej, ale, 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 ale psal velice ostře. Já ho pamatuju let, ale to už si dám. No. V 90. letech, kdy už začíná, že je ostře prostě psal a dělal si stranu z těch, z těch unionistů a z těch Evropanů a z toho všeho. To jsou takový ty fóry o tom kondomu a o banánech, o banánů a o těch žbáncích na, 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 no, na, na olej a takový všelijaký to znáte. Toho byla spousta, že jo. A, a, ale britský tisk prostě byl celý kritický prodávat noviny znamenalo v Anglii prostě, já mám tu takový seriózní noviny jako Timesy, když ten Evropský soudní dvůr takzvaný, který považoval za úplný nesmysl, zbytečný, když oni si uzákonili lidská občanská práva v roce 1668, jo? co to tam do toho přidávají, dětská práva, tohle. A celý ten soudní dvůr, který vždycky když je spor o Unii, nebo nějakou, nebo něco, co uzákonila Unie, vždycky to vyhraje ta Unie. To je prostě, to říkají, oni to říkají kangaroo, kangaroo court, jo. To je to opičí, opičí fraška. A měli, a to zrovna tomu, tomu, vedl Brit, jo? A měli tam celou obrovskou fotografii, přes si pamatuju někdy 2010, nebo tak nějak, nevím přesně, jo. Už v těch nové době. A a tam prostě měli nějaký titulek, který si to dělal legeraci, že to je naprostá fraška, jo. Nějakého strašného zločince nepovolili vyhostit prostě. Jo, no, to byl ten, uh, imám. Vlastně, no, no, no. A na, na útraty anglického, tyhle ty lidskoprávníci, kterých asi tři tisíce v Anglii, že jo. Teď na to doplatí možná ten fotbalista, jo, kterého už chtějí soudit v Anglii, Český fotbalista. No Tak to jsme se dostali až do současnosti, no, takže se nám to je podařilo. To, takže... je, to, je, to, je to zvláštní dějiny, že ta Anglie fascinuje, fascinuje její monarchie, že fascinuje se její dějiny. Je, je součástí globálního jazyka, bude mít velký potíže. Samozřejmě, já jsem bolil Brexit, ale byl jsem si vědom, že ty hospodářské potíže s tou Unii nastoupí, že oni nebudou uznávat některý to, čemu říkají pasporting, že jo? nebudou uznávat, uznávat, protože věci, které jsou stejné v Anglii, jako tady, budou dělat na schvály, že už teď se objevuje, že s exportem je papírování, potíže, že jo. Um, budou, jistě na to v krátkodobě, ještě, že v krátkodobě hospodářsky doplatí, ale když se, když se, když se při průzkumech veřejného mínění ptali těch dělníků, že jo? v těch čtvrtích, dělnických, který poprvé volili konzervativně, Johnsona ptali, že jedním slovem, proč jste proti Unii, unii vadí vám ty Poláci, vadí vám, vám ta imigrace, eh, tak odpověď byla z, v 80% ztráta suverenity. Starobilá věc. To je to nejhlubší, co tam dříme v té, v té staré Anglii. Jo? V tom Krásný uza, u, u, ukončení naší debaty u toho nejpodstatnějšího, ano. o co myslím, že a to se málo kdo uvědomil, a to je suverenita a ten pocit suverenity. Takže já vám děkuji, pane Aleksandře, za jako obvykle <laughs> není, příjemný není, hovor. Náč. S našimi diváky se loučím a těším se zase na viděnou při pevně doufám zase, nějakém, nějaký, zase s nějakým zajímavým hostem.